prvnímu víkendu v srpnu patří ve Zruči nad Sázavou už téměř čtvrtstoletí historické slavnosti. Historický průvodce vydá na pochod odtud z náměstí doktora Svobody. Letošní 24. ročník má podtitul Císařovna Marie Terezie v zámeckém parku. Marie Terezie se císařovnou nikdy nestala, ale tento titul je s ní spojován dodnes. Dle tehdejších zvyklostí se totiž císařem říše mohl stát pouze muž. Já nejsem Marie Terezie. Ne, a kde je Marie Terezie? Abych pravdu řekla, tak nevím, která to je. To bylo potřeba požádat od města, aby jsme do toho nějakým způsobem zaangažovali. Mm-hmm. A když oni nemají kostýmy na jiný úroveň botiku, tak se zprostě Nyní se průvod vydá na cestu do areálu zámku. Průvod čítá celkem asi 90 uniformovaných a kostýmovaných postav. Za zvuků bubnů se všichni dali na pochod do místa konání celé akce, to je do zámeckého parku. Dopoledne, nerad vás ruším, mladí muži, ale musíme přivítat ten úžasný průvod, který tradičně dorazil na začátku historických slavností, čítá více než 60 hlav. Ano, krásně si mě zaberte tady, ale ti, kteří mají kostýmy, jsou mnohem, mnohem důležitější. Je to neuvěřitelné, už po 24. se konají tradiční historické slavnosti v tomhle krásném prostředí vedle zámku Zruč nad Sázavou a nádherná louka, na které se dneska odehraje mnohé, samozřejmě i na pódiu, tak se těšíme. Tohle to, co říkám, to jsou jenom takové úvodní informace a pozdravení. To slavnostní zahájení za účasti dneska nikoliv jenom starosty krásného města Zruč nad Sázavou, ale i za účasti dalších starostů z okolí, o to bude zajímavější, tak to si dáme o něco později. Teď vám přeju krásné dopoledne, krásný den a těm úžasným lidem, kteří sem dorazili a usmívají se a kterým velí pan Horáček, tak pro ty mám jenom jedno slovo. Rozchod! Zahájíme historické slavnosti ve Zruči, co se týče programu, kapelou Kverela. Dobrý den!
Výborně, děkujeme. Zatím moc děkuji. A když máme letos takové krásné pódium, tak ho také využijeme ke slavnostnímu zahájení. Ještě předtím řeknu, že 24. ročník historických slavností tady ve Zruči nad Sázavou je také pojat jako Marie Terezie v Zámeckém parku. Ano, všechno, co tady vidíte z dobových záležitostí, tak je z období Marie Terezie. My si za chvíli budeme povídat o tom, že si tady můžete ochutnat i komisárek, který tady bude přímo upečen před vašimi zraky a který vojáci za dob Marie Terezie jí dávali. A je tady toho spoustu dalšího, ale teď už, jak jsem říkal, je tady slavnostní zahájení, takže dovolte, abych tradičně pozval nejprve, dá se říci, domácího pána, a tím je starosta krásného města Zruč nad Sázavou, pan Martin Hujer. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Zdravím vás. A teď už čestní hosté, kteří tentokrát jsou ve větším počtu, než bývá zvykem, protože právě starosta Martin Hujer měl ten zajímavý nápad pozvat také starosty z okolí. Ale ještě předtím musím přivítat dámu, kterou už jsem tady před pár lety moderoval, uváděl. Mám velkou radost, že po čase se opět vidíme. Místopředsedkyně parlamentu České republiky, paní Věra Kovářová. Dobré dopoledne. A teď už se dostáváme ke starostkám a starostům z těch okolních míst. Je tady také starostka krásného městyse Kácov, Soňa Černová. Je tady také starosta Červených Janovic, Miroslav Ptáček. A nakonec jsem si nechal starostu z největšího města, z těch, které jsem tady jmenoval, a to je starosta města Vlašim, Luděk Jeništa. 24. ročník historických slavností a poprosím, aby k němu řekl pár slov, respektive ho zahájil právě starosta města Zruč nad Sázavou Martin Hujer. Krásné dopoledne, skoro poledne, dámy a pánové. Vítám vás u nás ve Zruči a nebudu dlouho zdržovat. Jsem rád, že přijali mé pozvání mý známí kamarádi a přeji vám, abyste si dnešní den užili a 24. slavnosti historické města Zruče nad Sázavou zahajujeme. Podívej, já si dám chladný zbraně dám tady. Já se nechám myslím, co jsem mohl. No, a pojď se bude něco. A tady. A tady. A jenom to bude. Oni se používali k sesadlový zámky skoro 200 let. Hodně dlouho, i za napoleonských válek ještě. Jo. No to byly, nejdřív byly doutnákový, to bylo za husitů. Nejdřív pišťali, to odpalovali třeba jenom želízkem rozpálený. Jo, to bylo. Jo. Pak byly ty doutnákový, to byla 30 letá. No a během toho byly ještě kolečkový zámky, ale ty se jako farmádě používaly jenom u jízdy za 30 letý války, protože to jednou vystřelila. Jo, to bylo spíš pro pana hraběte, lovecká zbraň, měl adjunkta, který mu to vyčistil, se řídil, se šteloval, podal, jo. Ale jako pro vojáka to moc teda nebylo. Zátiší druhý kamínku, třeba ty kiany, ty lary, mary, takže i ty ceny tomu vlastně pak odpovídají. Tady máte vlastně kiany s lary, mary, tady angolí. Já si nevím, protože to mám teď Já jsem se rodila doma a potom
potom pro milovníky pravěku. Od trilobita až k nám. Pro návštěvníky je připravena celá řada stánků sloužících nejenom k občerstvení, ale i k nákupům malých dárků, výrobků ze dřeva, látky, kovu i proutí. Vrať to tam, polož to ještě. Takové slavnosti jako letos jsme tu ještě neměli. Vystřídá se tu 5 uměleckých souborů a přijela i divadelně šermířská skupina z Hradce Králové Abaka, která sklízí úspěchy i daleko za hranicemi naší země. Během dne se tu v rychlém tempu vystřídají hudební i taneční vystoupení. Podle sdělení organizátorů se tu během dne vystřídalo 3,5 tisíce návštěvníků.